A který chceš ještě tahat? To je to. To asi těžko. Tamhle to, co je vevnitř. Ne, já se sedu. Tohle už jsem vytrhli. To roští. A jo. Nic, já jdu vědět. Jo. Pojď to na stranu. To tady budu ještě. Ty už udělej nějaký ten fichle, jak si sedu. Dneska budou.